Ahojky, zdravím vás Bali a vítám vás u takové krátké informačky, kde bych vás chtěl pozvat na můj kanál Baliho vlogy, kde budou podobně jako to dělá Google, tak budou to takové denní, budu se snažit, aby byly denní random vlogy. Možná první video uploadnu hnedka zítra, jestli teda bude. Teda na to nezapomenu. A to bude asi všechno, jenom takováhle krátká informačka to měla být. Měl jsem něco vymyšleného, co se týká školy, ale bohužel zítra jsou prázdniny, to mi nějak nedošlo. Jdu to hlavě, prázdniny si nepamatuješ, ale školu, jo. Víte to. No. Takže to bylo všechno. Jen taková krátká informačka, co jsem chtěl usmolit. Takže odkaz budete mít takhle nade mnou. To si nějak naměřit, takhle nade mnou bude odkaz. Bude taky dole v popisku. A já se s váma loučím a koukněte se na kanál. Čau, čau.